Tak dobrý den, můj ctí je představit vám Asociaci tanečních umělců České republiky, zapsaný spolek. E, asociaci možná budeme znáti spíše pod názvem Taneční združení, protože byla založena v roce 1990 jako Taneční združení. To bylo vlastně z toho porevolučního presu, kdy bylo třeba vytvářet nové legislativní podmínky a tvůrci této asociace cítili, že je třeba vytvořit skupinu, která bude skutečně měnit a přinášet nové informace, samozřejmě především po roce 1989. V loňském roce byla změněna asociace na asociace tanečních umělců a távě, právě proto, aby jsme jakoby rozevřeli ty nůžky, že se staráme o veškeré taneční umělce, protože samozřejmě za tu, za tu, dobu roku, od roku 90 se to působení umělců v České republice změnilo. Již ta síla nebyla pouze na těch kamenných divadelech, dneska bylo hezky řečeno, nebo teda příspěvkových organizacích, ale ty nůžky se rozevřely. Proto bylo pro nás důležité změnit ty stanovy a vlastně umožnit, aby byly členy nejen kolektivní členové, tedy nové tanečníků a zástupců ředitelů divadel, ale aby se mohly asociace účastnit i lidé, kteří jsou právě významní na tom poli nezávislé scény současného tance, choreografové, interpreti, dramaturgové, takzvané i lidi na volné noze. Když se podíváme na, na to, koho, vlastně, co profesionální organizace združuje, tak združuje teda taneční instituce, znovu teda opakuju, že to nejsou pouze ta kamenná divadla, ale jsou, je to i nezávislá scéna, soubory a individuální umělci, v podstatě kdokoliv, kdo vytváří veřejnou kulturní službu. Nezaměřujeme se na, na, teda, na, na primárně na komerční činnost, takže nebereme do asociace primárně agentury nebo lidi, kteří by měli záměr pouze v komerční činnosti, zůstáváme tedy skutečně u živého umění a u divadla tedy veřejné kulturní služby. Co se týká potom tého třetího bodu, kritici a teoretici, snažíme se mít nadále v rade, pak je vám vyjmenuju, kdo je členem rady, i samozřejmě tu zpětnou vazbu teorie a kritiky, protože je pro nás významné, aby tvořila ten most mezi tím, co skutečně v divadle děláme a to, co se veřejnost dále dozví. Takže budeme dále podporovat a jsme rádi, že jsou členy rady. A potom jsou tu ostatní pracovníci v tanečním umění, a to jsou samozřejmě designéři a umělecko-technický provoz, který je nedílnou součástí kor v této době toho, aby se umělec vůbec dostal na jeviště. Dovolím si vám představit jednotlivý členy právě rady, řeknu abecedně, abych, abych dodržela kvótu. Je to Lucie Hajaši, kterou máme, samozřejmě jsme rádi, že je v radě asociace od, roku, od června 2019 na celé čtyři roky a je právě nejen zastánkyní a zakladatelkou tanečních aktualit a tady kritiky, ale samozřejmě i, i propojení k vysokému školství na taneční kateře AMU a chtěla bych jenom tímto ještě poděkovat vůbec AMU, že dokázal i za jí velkou pomocí, že máme dálkové studium na vysoké škole. Myslím, že pro taneční obor to bylo skutečně velikým a důležitým krokem. Dále je to Pavel Knole, vedencí Laterny Magiky a kostýmní návrha. Laterna Magika, přestože je stále pod, pod hlavičkou Národního divadla, takhle má tanečníky na umělecké smlouvy, nikoli zaměstnance. To znamená, skutečně jeho boj a udržení 130 představeních ročně s, ta, s umělci, kteří jsou na umělecké smlouvy, to je, myslím si, že velký legislativní boj e, pražský, jednoho z pražských divadel. Dále je to Zdeněk Prokeš, který nás zastřešuje velice dlouho, byl, byl dlouhá léta předsedou, předsedou tanečního združení a má zkušenosti na poli více souborových divadel a také šefování Laterny Magiky je to jediný baletní ředitel, který se dostal na ty pole nejvyšší a byl generálním ředitelem balet Národního divadla v Brně. Vlastně jediný taneční umělec, který takový úplně dokázal, takže myslím si, že má velké zkušenosti v oblasti legislativy. Dále je to Martin Kolda, zakladatel a ředitel Art for People, možná znáte především z organizace Mezinárodního dne tance. Dále zástupce toho kolektivního člena, toho největšího, a to je Národního divadla Praha, kdy pana Filipa Barjenkeviče zastupuje Martin Ripan, dlouhá léta produkční a vlastně takovou hybná síla baletu Národního divadla. A z oblasti školství potom jsou to konzervatoře, je to konzervatoř hlavního města Prahy, v radě máme pana Slavického a za konzervatoř Taneční centrum Praha manželé Šnajdrovi. Potom teda na poslední řadě jsem nechala sebe, já se jmenuji Linda Švidro, jsem předsedkyní asociace, v asociaci jsem jedenáctý rok a předsedkyní jsem druhý rok a jsem uměleckou ředitelkou Pražského komorního baletu, který je nezávislou scénou, zaměstnává české umělce, pracuje s českými choreografy a snaží se cestovat po republice tak, jak to bylo v tradici Pavla Šmoka. Takže přejdu dál k hlavnímu poslání, Tak hlavním posláním je tedy pomáhat rozvoji tanečního umnívat a zvyšování prestiže. Myslím si, že vedle kamenných divadel je spoustu, spoustu, divadel nezávislé scény, které fungují velice aktivně v tanečním umění, ale činoherních divadel, které máme po České republice, se spousty, tak ty nejsou schopny zaměstnávat samozřejmě a mít soubory tanečního divadla. Máme pět krajů, Karlovarský, Zlínský, Pardubický, Vysočinu a Králeohradecký, kde vůbec neexistuje žádné stále taneční divadlo. Proto považujeme za velice významné, aby právě divadla a nezávislé scény, které existují v Praze, aby dovážely umění po České republice právě do velkých činoherních divadel, které jsou vybaveny k tomu, aby se tam mohlo prezentovat vlastně scéna tanečního divadla. Považujeme důležité jednat z kraji a z městy, aby, to bylo možné a aby právě taneční umění se dostalo i do další části republik, nejenom díky více souborům divadům. Ty v této době již prezentují nejen balet, ale i současný tanec, dováží samozřejmě umění, protože příspěvkové organizace mají finančně velký potenciál a ten současný tanec je v nich prezentován, ale je to stále pouze 30% republiky, takže pro nás je důležité, aby jsme do těch dostatních krajů dostali tanec a dokázali ho z té, z té pražské centra nějakým způsobem dovést. To považuji za významné. Co se týká zlepšení ekonomických a sociálních podmínek, myslím, že všechny nás teď zastihlo organizace Statut umělce. Myslím, že ty otázky, které vlastně divadelní ústav vydal, byly k zamyšlení a všichni jsme se zamysleli se svými kolegy nad tím, co skutečně je potřeba pro, pro to kvo, Statutu umělce vytvořit. Sociální a ekonomické podmínky, doufám, že na to budou další kulaté stoly a tímto i děkuji Ministerstvu kultury, že se opět tímto velkým a významným tématem zabývá. Potom ještě s tím hlavním posláním společenský postavení tance. Já si myslím, že neustále důležité podporovat festivaly, jako je Zlatá Praha, předávání centálie, mezinárodní dny tance a další, protože právě propojení s. S medializací tance anebo vůbec kultury je nesmírně důležité. Myslím, že jsme to viděli i v době toho COVIDu. Zatímco víme, kde všude se neorganizují sportovní utkání, tak myslím si, že česká televize jakoby pozapomněla trošku, co všechno se neorganizuje v kultuře. A nejenom z toho finančního hlediska. Potom. Z, tě, z této činnosti, kterou máme tady vyjmenovanou, bych chtěla především, především upozornit právě na spolupráci s ITI. A paní Smulíková měla krásnou přednášku o tom, co všechno dělá. Já se si vážím toho, že jsou velice aktivní a pod pomocí divadelního ústavu mají možnost vlastně být aktivní a že skutečně nás neustále bombardují informacemi, co se děje v tanečním a uměleckém a divadelním žádru a že jsme schopni pomáhat tomu tom globálním v té šíření a v neposlední řadě děkuji asociaci nezávislých divadel, protože i přes dobu COVIDu byly velice aktivní. A já jsem ráda, že jsme se jako, ta, jako Pražský komorní balet do jejich asociace dostali, protože si myslím, že to je ta cesta, která funguje přesně, kterou popsal tady pan Prokop. A v neposlední řadě bych ještě chtěla říct nadaci pro taneční druhou kariéru, protože samozřejmě uplatnění tanečníků po, po jejich aktivní kariéře je velkým sociálním problémem a řeší ho také část divadelního ústavu. A na závěr bych jenom chtěla vystihnout uh, poslední dva body, a to je usilovat o zastoupení v konkurzních komisích, grantových komisích a poradních orgánech a prosazovat a chránit společné zájmy české divadelní kultury, a to především ke vstátní, ve vztahu ke státní správě. Já jsem nesmírána za toto za setkání. Ještě jednou děkuji všem, kteří se na tom uspořádali, protože si myslím, že právě setkání se státní správou a neustále zbližování se těchto dvou světů, že nejsou to oni a my, tedy my aktivní v té kultuře, kteří skutečně vytváříme ty představení, oni, kteří nám zajišťují ty podmínky, ale že je potřeba mluvit a diskutovat o tom, jak dál. Myslím, že změny na ministerstvo kultury právě třeba po paní Zichové jsou teď pro nás všechny velkou otázkou a ještě není neznáme na ní odpověď, stejně jako komunikace s hlavním městem Prahem, jako, jako jako centrálem vlastně teď kulturního dění i v taneční oblasti přes paní Třištíku je nesmírně významný a já doufám, že na tomto poli budeme moci dále diskutovat a takováhle setkání umožní stavět právě ty mosty, které byly mnohdy zbořeny za poslední leta. Děkuji vám moc krát a přeju hezký den. Pane Fidro, moc děkujeme.